Nože, ženo, jsi teď šťastná? Celkem. České znění připravili Vlastimil Zavřel, Martin Dejdar, Jiří Lábus, Helena Štáchová a další. Zvuk Jaroslav Kosán, překlad Vojtěch Kostiha, produkce Zdena Sirotková, Jana Janoušková, dramaturgie Lucie Musílková, vedoucí dramaturg Olga Potušáková, šéf-producent Jaroslav Richter, dialogy a režie českého znění Zdeněk Štěpán. Ve studiu Espro Alfa CZ AS vyrobila FTV Prima společnost s ručením omezeným v roce 2014.